Dobrý den. Já se vám jenom omlouvám za ten tahák. Já jsem vždycky byla zvyklá si psát radši taháky. A protože už si vůbec nevěřím, co se týče paměti. Vám se asi nestalo, že jste si pozvali dom návštěvu. Všichni byli doma natěšení. A vy jste už návštěvu doprovodila jako s autem. Už jste zaparkovali auto a měla jste ji přivízt dom a že jste zapomněli, že máte ji přivízt dom a šli jste běhat po obchodech a návštěva rozpačitě čekala. A... Takže... Radši jsem si tady napsala, protože už si nevěřím. Tak co pro vás znamená rodina? Pro mě to je hlavně místo proměny. Proměny nás všech a vám teďka budu vykládat o tom, jak hlavně mě samé. A co nás vedlo k tomu, že máme tolik dětí, když je doba, kdy se říká, že je velice nevhodná na to mít děti. Lidi se bojí, nebo bojíme se všichni, že ekonomických problémů, jak to všechno zvládneme. Někdo taky se bojí, že je to vůbec bezohledné vůči dětem přivést je do takového světa, který je plný nejistoty, násilí a zvráceností. Ale my si myslíme, že to zlo kolem nás není není pro nás tak důležité, jak to zlo, které máme vlastně v nás a právě rodina je prvním místem v životě člověka, kde má možnost se učit od malička s tímto zlem bojovat. A proto jsme se rozhodli založit velkou rodinu. Na začátku jsme ještě nevěděli, že budeme teda tak velká. A ono to v té rodině není zas tak jednoduché, protože rodina to je jedno velké bojiště, proto si každý radši řekne, že jedno, dvě děti stačí. A ono opravdu, člověk vlastně, když si vezmeme, co je to člověk, že člověk je jakoby jeden malý vesmír. A když máme kolem sebe hodně takových malých vesmírů, tak často dochází k nějakému tomu narážení, srážení. A proto je také rodina místem, kde dochází k těm nejbolestivějším, nejcitelnějším zraněním. Že když se mluví o rodině, tak většinou se mluví právě o těch problémech, které se v rodině musí řešit a které tam jsou a které jsou velmi bolestivé. Proto se mně hrozně líbí jeden aforismus mojeho oblíbeného spisovatele pana Chestertona, který napsal, Bible nám říká, že máme milovat své blížní a dokonce i své nepřátele. Mám velké podezření, že je to proto, že jde o jednu a tutéž osobu. No, náš příběh začal velkým ideálem, kdy jsem si říkala, jak to bude krásné, děti kolem sebe, jak to všechno budu umět, tak nejlíp, líp než všichni ostatní. A nakonec, jak člověk spadl do té reality, tak zjistil, že je to všechno úplně jinak. Strašně mi pomohl vliv rodiny, prostředí, ze kterého jsem vzešla, ve kterém jsem vyrůstala. Protože tam byl vždycky cítit respekt ke každému člověku. My jsme hodně široká rodina, byli v něm lidé všech možných vyznání. No, jeden protestant. Ale jako jsem tam nějaký komunista, ateista, všichni jako jsme... A do sebe to krásně zapadalo. Nikdy se o nás, o někom nemluvilo nějak nepěkně kvůli tomu, že byli jiného názoru než ti druzí. A to mi strašně moc pomohlo právě teď ve své vlastní rodině, kdy mám kolem sebe tolik různých osobností, které na sebe narážejí, ale narážíme. A tady ten pohled, který mě naučili u nás doma, mi teď strašně prospívá. Jako to neodsuzování druhého člověka, ať je jakýkoliv chce. Jakýkoliv. Takže to je moje velká výhoda, co jsem si přinesla z domu. Další trošku nevýhoda byla, že jsem vyrůstala tak trochu jako jedináček, protože ostatní sourozenci, čtyři byli už o hodně starší než já, někteří mohli být dokonce i mými rodiči, takže jsem byla dosti rozmazlovaná i svými sourozenci. A proto mě rodiče posílali občas na prázdniny k jedné zpřízněné velké rodině, která měla hodně dětí. A tam jsem si učila tak obrušovat ty svoje hrany. A tam jsem taky poznala, jak je to krásný ten život ve velké rodině. Ale to největší osekávání těch hran přišlo právě až v naší vlastní rodině.
tak největší proměna se mnou vlastně nastala, když se nám narodil první syn. To jsem se zřekla úplně všech těch svých ideálů, vůbec toho ideálu o velké rodině. Jsem si říkala, tak to bude asi jedináček. A postupně mě děti přetvářely jedno za druhým, jakoby mi pomáhali ten ideál, který jsem měla na začátku a který hned na začátku i jako ztroskotal ve mně, v mé hlavě. Ale děti mě potom naučili postupně ten ideál převádět do reality. Nejdřív se střetával i s mými vlastními zájmy, že jsem měla takovou touhu dodělat si svou školu vysokou, kde se mi strašně líbilo. Jsem si říkala, s tím jedním dítětem to bude krásně. Ono to s ním šlo strašně krásně, ale potom, když přišlo to druhé a třetí, tak už to tak dobře nešlo. Takže jsem se musela ze školou rozloučit. Ale právě při narození těch druhých dvou dětí se stala strašně důležitá věc, že ten ideál, který jsem měla v hlavě, se dostal do srdce a do mě celé. A ty postupné děti mě, teda ty další děti, které postupně přicházely, mě přetvářely dál a dál, že jsem se postupně zbavovala strachu, který jsem měla z každého dalšího narození, z každého dalšího dítěte. A místo toho strachu i u mě, i časem i u manžela, nastupovala radost a radostné očekávání, že už člověk neviděl tak ty komplikace, které přijdou, ale už se člověk fakt těšil zase na tu další osobnost, která přijde. A další důležitá věc, která se při té proměně těmi dětmi se mnou dělá, a já si myslím, že i s manželem, že se všemi, že ta naše pýcha, kterou jsme měli na začátku, že to všechno zvládneme, že to je přece jednoduché, vždyť to stojíme pevně v kramflecích, tak ta pýcha dělala místo pokoře, že to není tak jednoduché, že nestojíme tak pevně v kramflecích. A člověk začal víc než sobě důvěřovat té realitě, která ho vždycky převálcuje. Jakoby se odevzdával prozřetelnosti, která to myslí nakonec líp, než my to dokážeme myslet sami, která je vždycky dokonalejší. A každé z těch dětí vlastně nás trošku posunulo dál na cestě od sebe, od svých vlastních plánů, záměrů, představ k těm druhým. Že jsme začali vnímat spíš ty druhé než sami sebe a chtít, aby my jsme byli spokojeni, aby jsme měli my udělané to, co uznáváme za vhodné. Právě to přesouvání k těm druhým, jako by ta sebe láska ustupovala a dávala místo té lásce. Protože z pohledu té naší sebelásky každé z našich dětí se narodilo vždycky v ten nejnevhodnější okamžik, když už člověk myslel, že je úplně na dně, že už horší to být nemůže, že už fakt nestíhá, že se to nedá vůbec zvládnout. A právě toto byly vlastně ty nejdůležitější momenty, kdy ubývalo té naší pýchy, přibývalo pokory a kdy člověk začal víc důvěřovat v té prozřetelnosti, která je nad vámi a kterou vlastně nečekáte, co, nebo nevíte předem, co se stane, ale věříte, že to, co se stane, že bude pro vás to nejlepší, lepší než ty vaše plány, které máte. Každé to dítě, když se narodilo, tak jakoby jste se začal potápět na dno a narazil na to dno a s narozením toho dítěte se odrazil a vy jste se ocitli nahoře nad hladinou jakoby v jiném světě, kde se ty staré problémy vyřešily úplně. Člověk ani nevěděl, jak. Naraz to bylo všechno úplně samozřejmé a divili jsme se, jak jsme vůbec si mohli lámat hlavu s takovými nedůležitými věcmi. A přišly nové problémy, zajímavější kolikrát. A člověk měnil během toho všeho postoj. Právě, že odkládal, přestal důvěřovat v sobě a důvěřoval v to, co přijde. Co ještě neví, co to bude, ale důvěřoval, že to bude dobré. Můžete si představit, že když člověk má hodně dětí, tak nastávají takové různé až hororové situace, které se nedají zvládnout. Třeba no, čím víc dětí, tím víc úrazů. Teď, když slyšíme třeba rozjíždět se vlak, nebo brzdit auto, nebo letět vrtulník, nebo houkat sanitku, tak každému naskočí husí kůže a vzpomene si, co jednou se třeba stalo nebo mohlo stát. Také hledání ztracených dětí, to je taky kapitola sama pro sebe, když
se vracíte z výletu a doma zjistíte, že některé chybí. Nebo teď jsme nedávno hledali syna ztraceného, toho nejmenšího zrovna, a už byla noc a nebylo koho uložit do postele a to bylo strašné, tak jsme běhali po městě a hledali, kde je. Předtím jsme prohledali celý dům až od střechy, protože i na střechu naše děti občas lozí. Jednou nás na to upozornila paní sousedka, že si je máme sundat ze střechy. Tak jsme prohledali celý dům od střechy až po sklep, to už bylo po 10. hodině v noci a bylo to na jaře, takže už byla tma. A když jsme půl hodiny hledali po městě, tak mě telefonovali děti, co zůstali doma, hledali tam ještě dál. Už jsme ho našli, on spí na židlích pod stolem. A vždycky po takové situaci, která se nám stane, tak po ní to jsou ty nejkrásnější chvilky, které nás vlastně stmelují dohromady, že jsme společně zažili takový horor, takovou hrůzu. A posiluje to ty naše vztahy, protože když máte společné vzpomínky na takové, čím je to horší, tak tím potom je to vlastně krásnější. A přes ty největší těžkosti se právě smelujeme dohromady. Právě proto je rodina ten nejideálnější prostor, kde můžeme se učit sdílet společně to dobré i to zlé. U nás třeba, když mají děti problémy ve škole, tak je to dobré, že se mají o koho opřít, že ví, kdo jim vysvětlí matiku, kdo jim vysvětlí fyziku, kdo jim pomůže s oním, zase s jiným. A nejkrásnější je, že vlastně, když sdílíme to příjemné, co kdo prožívá, tak se ta radost zase zmnohonásobí. Když si někdo čte pěknou knížku, tak ji posune zase dál, anebo si nahlas přečítáme různé úryvky, když už to nemůžeme v sobě udržet, tak jdeme a přečteme to nahlas. A u dětí to vede potom k tomu, když je něco tak moc natchne, tak nedávno se cvičili scénku, jestli znáte Thomase Maloryho, nebo co to, teď nepamatuji si přesně, Angličan, takové nesmyslné divadelní hry, strašně komické. No tak to jsme strávili večer tím, že jsme sledovali děti, jak si to krásně nacvičili. Práce přitom stála. A no, k tomu se potom ještě vrátím, k té práci, která stojí. Potom to sdílení, no. To tam už, kde je oblast, kde dosti narážíme, tak to je oblast hudby, protože děti se nám dali na muziku a tam se ukazují právě ty odlišné osobnosti, protože ne všichni máme rádi klasickou hudbu, jsou u nás v rodině i jedinci, nebo jedinec, který se věnuje takové té hudbě, kterou ne všichni jako rádi posloucháme. Je tam v tom, on teda to neprovozuje, ale někteří to provozují, jako když si vyprazňuje člověk žaludek do mikrofonu. Tak to ne všichni jsme tím nadšení. Ale tady se právě už musí projevovat ta trpělivost, snažit se snést jako z lásky k tomu druhému, co je nám na ním třeba nepříjemné zrovna, ale víme, že mu to udělá radost, když chvilku vydržíme. A tady právě přichází na řadu i odpuštění, zvláště, jak jsem říkala, že se k tomu vrátím, k té práci, která stojí, že v rodině si pořád máme navzájem všichni co odpouštět. Například, když dělám večeři pro někoho, kdo rychle musí někde odejít, má večer někde být a já smažím palačinky i pro něho, hlavně pro něho, aby to stihl. Teď mě někdo zavolá, abych šla za ním až na druhý konec domů. My máme takový dům dlouhou nudli, a než se proběhnete 25 metrů, když někdo ještě je nahoře, tak posodek nahoru a dalších třeba 10 metrů, tak to trvá hodně dlouho. A než tam doběhnete od těch palačínek, tak vás zastaví ještě 10 dalších lidí. Každý po vás něco chce. Jeden chce podepsat úlohu, jeden chce, no každý něco. Jeden vám chce nějaký videjko, abyste se podívala, jeden vám něco chce přečíst, jeden vám zahraje, jak se co naučil. Potom zapomenete, proč jste tam vlastně šla, tak se vracíte. Potom si vzpomenete, tak dojdete zase na konec toho domu, pak to vyřídíte a vracíte se nazpátek, zase jste občas jako zastavování a pak dojdete do té kuchyně a tam vidíte, že se všechno připálilo, co bylo na kamnech, že přetekla voda do dřezů, kde jste umývali nádoby, že kočka sežrala to jediné dobré jídlo, co tam ještě zůstalo. A teď nevíme, kdo komu jako máme odpouštět, jestli já dětem, že mě tak zdrželi, jestli děti mě, že zase budou bez večeře. A je to hodně těžké, no. A třeba s mojí zapomnětlivostí, když
nějaký jedinec musí 7x vyslechnout, jak nadšeně mu něco oznamují. A potom mě upozorní mami, to už jsem říkala 7x. A já jsem jako překvapená, že jsem myslela, že jsem to říkala všem ostatním. A to je u nás jako den co den. No. A na závěr bych chtěla říct, že každý den, který prožijeme, je o tolik krásnější než ten předchozí, když dojdeme na konec toho dne, když si ho promítneme zpětně, o kolik víc prostoru ve svých myšlenkách a vůbec ve všem jste dali přednost těm lidem, pro které vlastně všechno děláte, tu práci, to nestíhání. Když myslíte víc na ně, na ty děti kolem sebe, než na tu práci, kterou chcete stihnout a stejně nestihnete. A proto vždycky na konci toho dne nebo i zpět několik roků si člověk uvědomí, jak ho strašně mrzí, když dal přednost té práci před tím, abyste vyslechli toho, kdo vám chce zrovna něco říct nebo ukázat, co udělal, nebo zahrát si s ním něco, nějakou novou hru, kterou dostal. Tak to jsou okamžiky, které se nikdy nevrátí a toho člověk nejvíc lituje, když potom vidí, jak ty děti rychle rostou a že jsme mohli s nimi strávit o tolik víc pěkných chvílek, než jsme strávili, kdyby jsme radši nechali tu práci, která neuteče a věnovali se jim a poslouchali je. No a na závěr ještě bych se zmínila o tom, jak je opravdu rodina strašně velké bojiště na všech úrovních. Když si vezmeme třeba boj o ukázněnost, jako u sebe, u rodičů i u dětí, jak je to krásný, když na této platformě vyhrajem, když ráno vstaneme a vidíme, že všichni si krásně ustlali postele, nikde se neválí žádné oblečení, žádné zbytečné věci. Když děti přes den, místo aby se věnovali třeba nějaké zábavy u počítače, oni se pilně učí, když, ale to se právě nestává, když ráno se probudíme a nemáme žádné kruhy pod očima, protože jsme šli vzorně včas spát a nedělali jsme práci nějakou, která se nám zrovna zalíbila, kterou jsme chtěli dotáhnout do konce. Tak je to, když vyhrajeme na této úrovni a když prohrajeme, tak to je právě potom, v čem mnozí jako nevíme. Ráno vstaneme a nemáme volné místo, kam šlápnout. Kromě toho je tam ještě hodně přemnoženého domácího zvířectva. Tak to je právě ta ukázněnost je jedna z těch úrovní, na kterých se snažíme bojovat. A vy všichni to znáte, že? Nejdůležitější bitva, ale vidím, že je bitva o to, aby člověk hledal štěstí tam, kde to opravdu je. Tam, kde je to opravdové štěstí. Já si myslím, že není ani ve zdraví, ani v kráse, ani v talentech, ani v tom, že máme třeba hodně přátel, protože znám moc úplně ohromných, okouzlujících lidí, kteří jsou nemocní, kteří jsou nevylečitelně nemocní, kteří jsou na vozíčku většinu života nebo celý život, kteří třeba dožívají opuštění od všech domovech důchodců a přitom přeze všechno mají v sobě takovou radost nakažlivou, že jim můžeme často jenom závidět zdravě. A proto si myslím, že nejdůležitější je právě usilovat tady o to, kde hledat to štěstí, které vlastně nic nám nemůže vzít, tak se stane cokoliv. A proto mám vždycky hrozně velkou radost, když vidím, jak se u dětí nebo i u mě samotné to těžiště z toho já, od té sebestřednosti přesouvá postupně k těm druhým, k tomu, že mi začíná záležet víc než na sobě na těch druhých, aby oni byli šťastní, ale jako doopravdy šťastní, ne rozmazlení nebo zhýčkaní nadbytkem, ale doopravdy šťastní. Ten přesun od toho já k ty a že to není jednoduché, tak to je právě tím, že člověk je jeden velký zázrak, jak už jsem řekla na začátku, vesmír sám pro sebe. A to, že se to uskutečňuje vlastně tady všechen ten boj zrovna v rodině. A co je to vlastně rodina, že rodina je plná lidí a každý člověk je zázrak, každý člověk je vesmír. Takže můžeme říct na závěr, že rodina je vlastně místo plné zázraků. Děkuji.